Protože si ho látko. Tak čo, holky a kluci, tady Tom je tady se mnou, Koumáček, Buzíček. Nasral, Tomáš švindluje. Ne. A je tu Wolfíček, taky Buzíček. Se s náma nebaví. Má červený autíčko, koupil si ho teď. Ne, na co bereš auto, ty vedy, jdeme tadyhle do toho. A kam zase jdeme? No za tu Jennifer. A co tady sedíš, ty kurva, vypadí. A máme navíc to, tak já vás kousek odvezu, pojďte. No jasně, ty vole, to je dealin, vole. A musíme najít ten domek 14. Je ti opatrně, ty vole. Tu chatku 14, já jsem tam čornul, kde si ty klíče. Tam bude hodně, ty vole, věcí v tom, ty chatě, jenže tady těm oh. Tom, bez vás, šofér, ty vole, zase. Všichni mrtví po první rádě. Ty vole. Tady tudy teď, pojďte, tím hřejškem. Je to tadyhle. No jo, furt. Ve. Já jsem navigátor. A mám tadyhle krásný klacek plný hřebíků. A krásný. Máš? Krásný klacek. Tak kde jste? Pochodeň. Vypadá to jak Minecraftové. Já bych řekl. On nechce schořet, zmrt. Schoř! Schoř! Tyhle, proč jsem to stavil, jsem idiot. Ty to ubírá jenom málo ten pohem, to je ty jenom... vole. To je jenom co je... to debil! Jeh, to je vůl! Co zase? To už tady ten můj, vole, sekáček na třtinu je lepší, ty vole. Sekáček na třtinu. Ale alkohol, no, kde jich nebyl debil. Postavil jsem si molotovy. Ty svině! To teď umíme. To teď umíme, někdo si je staví, ale za draho, protože no, to, jako, to nevoní, ve. Jak idiot jsem prodal 19 alkáčů, ty vole, a pak jsem si postavil jenom dva molotovy, ty vole, jelikož to stojí dva alkáče. Ty, mě utankoval. Ty, proč jsou tady vždycky zabarikádovaný? Nevím. Oh yeah. Tak kde je zase ten Dylan Tomáš? Hele, jdu dovnitř, jsem vevnitř. Harry, jdu do baráku. Harry, jdu do baráku, sám doma. Je tady je vždycky ta, pojďte se na ní vystřídat. Kde? To je černoška na posteli sama. Hele, IDčko. Jo, to máme. To nemáme. Hej, tady je ta, co většině chce vodu a chce napít. Pojď jí dát napít. Nedá mi nic. Já nevím, kde seš, kudy jsi tam vlazil do toho baráku. Obejdi to, ne. Jsem to vyrazil. Ty jsem už celý. Ty vole, tak... zase s nějakou pětnou leze, ty vole. Ty vole, tak já jdu před dům, abys to našel. Čum tady, běžel jsi okolo teď, tady, čum, otoč se. To víš, já když tady běžím, tak to nestíhám zaregistrovat. Tady ty... s tím chlastem, ty vole, já mám spousta chlastů. Tady ty pizdě jsme jednou dávali toho medvídka, to je ten díl, co se nepoved. Jo, jo, tady to bylo, no. Řekněte Jennifer. Chceš vodu, ne, nemáš vodu. Dejte jí napít. No, chceš vodu, nemáš vodu. Ty vole, ty se uchlastáš, vole. To jo, no. Už asi 10 flašek jsem jí nafral. Wolfíku, lehče jí do huby. Ty vole, kolik ty vody máme. Ty vole, kolik toho pojme, ty vole, to je velkou. Kolik toho pojme. Už nemám vodu. Ale ty napereš 50 flašek, ne? A ona ti řekne za chvíli, bez vody ty dlouho nevydržím, přineseš mi vodu. Ne. To jo, no. Dylino, nic nebude. Dežodorant jsem si akorát tady. Kej dement mě tady zavřel. Víte, kde je ta chatka 14? Nevíme. A až to budem vědět, tak ti to neřeknem, protože ty bys to taky no, věděl. No pytle, to bylo tam na začátku. Já tam neběžím teď, no to jebu. To pak najdem někdy jindy, ale já ty klíče mám. Víte, jdeme hrát baseball. Jebu tě na baseball. Já chci nějaký bitky, proč se nechtějí prát? Nazdar. Co, všichni mrtví? To jo, to je nezvyk, co? To jo, to je dost mrtvý. Teda ne, že jindy by byli živí, ale... Ty vole, to je málo... No dobrý, teď jo. To je málo zombíků? No tam není, nemůžu. Vypadni, blokuješ mě. Nebudeš dávat zuřivost. Já nechci dávat zuřivost. Chceš, abys tam utek, vole, ještě ne, víc. Ne, ne. Ne, ne. Ano. A-a. Ano. A-a. Řekl jsem a-a. Dej se. A já řeknu a-a, tak je to a-a. Bum. Hele, ježišmarjo, kudy mě to tam táhne? Je, tady jsou ty, tady všude stávají, myslím. Lehni. Jo, všichni tady vstanou. To tady se dřív vyplatilo dát tu zuřivost, ale teď by se to asi nevyplatilo na ně jenom. Dejte si už to dokopávání hlav. Já nevím, čím se dá. To byla šlupa. Co to bylo?
To bylo dělo, viď? Čumíš co? Ty jsi zusral. To byla dežobomba, vole. Proč to používáš, když tam žiju? No to mě moc nezajímalo v tu chvíli, ale že ty žiješ, jo. Já jsem tady viděl spousta mrtvejch, vole, respektive nemrtvejch, vole. No teď jsme mezi nima, ty vole. No já ne, já jsem si stihnul po odejít, vole. No jo. Ty vole, tenhle jak se úplně prohnul. Dokupy jo. Hele, dežobomba docela slušný masakr dává, vole. To jo, docela jsem čuměl, ty vole. Nečekal jsem, že mě to takhle odhodí. No to dává až 5000 damage, viď? Tak to si zapiš do deníčku poté. Počkej, co máme za ten úkol do pytle? Milý deníčku, dneska jsem si měl zapsat do deníčku, že Tomáš mi říkal, že si zapíšu do deníčku. Pytle tady běhají, se ani nemůžu kouknout na mapu. Fakt, tohle jsem nechtěl. Úkoly... Ty vlastně skoro mrtvej. Ty, my musíme zpátky tyhle za tou čupkou, ty vole. Změna plánu, já jsem úplně mrtvej. Bych tě zvednul, kdybys nebyl svině. Já nemůžu, ty vole. Ztraceno 1500 zase, dělej si prdel, ne? Ale fakt jsme měli, na, fakt jsme měli použít tu, jako nakoupit ty lékárničky, no. No ale já ji měl i předtím, a stejně to nejde zvedat. A jak to, že mi to kdysi šlo, když jsme se normálně zvedali, ty vole? Já nevím, jestli nějaký blbý update, vole. To asi ne. Jo, u nich nikdy nevíš. Tak řekl, že ne. Tyhle tady je těch... Nesnáším je. Hele, jdeme na tu pláž zpátky. Musíme... Kde jste, ty vole, tady každý je úplně někde jinde. Já nevím, kde jste vy, já jsem tady každopádně. Pojďte se přeskupit na silnici, seběhneme to tam dolů k té světlaně. Kurva, kde... Tadyhle. Všichni na silnici. Já už na silnici jednou byl, ale vyhnali mě odsaď hajzlové. Myslíš policajti, že jsi šlapal jako děvka? To bylo zase jiná silnice, to byl jiný příběh. Jiná story. Ty vás jsem mrtvej, co to je? Ty jo, řekl bych kůmáku, že boží mlýny no? By jí pomalu, ale jistě. Já jsem prodával ty diamanty, ty vole. To všechno tady utrácím. No, je to se vyralo, už prakticky nemám ani káčů zase. Káčů. No, nevím, kde jste vy teda, já jsem na té... Počkej, já vás jdu vyzvednou, Tomáš to šel zachránit situaci, našel auto. Wolfíku, první, no, pojď. No, naženeš nás na silnici a pak tam nejdeš a tamhle si někde lutuješ vzadu. Negra dáme dozadu, pojď. Koumáku, dělej, no. Naskoč, máme auto. No, jenže já netuším, kde vy jste, ale... Ty vole, koukni na tu mapu, na to zelený kolečko a máš tam 100 metrů. Já jsem na silnici. Ty ve, ne, vy jste na blbej. Dělej, pojď, tady. Jež tam, vole, nebo se netrefí. Ty vole, já tam nemůžu, je to zase někde skolabujem. No, s tebou určitě. A kde on jich, sakru? Tvoje geniální plány na záchranu jsou vždycky takový, že chcípnou všichni. Ježišmarja, jak ses tam dostal, ty kreténe. Jsem na benzíně už. Ty vole, to je autobus, ty debile. Tomu se nikdy nevyhnu, ty. Ty vole, co tam děláš? Já nevím, jedu prostě svým autem, já na vás seru, vole. Ty máš auto. Čekat na tebe, no mám, uhni. Ty padně s tím krámem, vole. Tak pojď za mnou, jedem, pojď, já znám cestu. Jdeme za tou Jennifer, za tou Světlanou, děvkou. Seru na Světlanu, jedem, vole, úkol. Dělej, no ty, to je úkol, ne? A já žádný šampaňský už nemám, vole. Ale má tam tu sestru, musíš jí říct, že jsi našel, že je spokojená, že má ty vole, libido a všechno. Já nic říkat nebudu, vole, to je zase tvůj nějaký smyšlený úkol, vole. Ale hovno, uvidíš. Kam jdem teda, nebo co, no, to je zase na mnou. Tu pláš, jo. Já už bych potřeboval jít dál, abych si mohl koupit konečně náboje, ty vole. Ale musíš splnit tohle, toto pak už. Ne, stačí vypravit auto. No dík, to by mě teďka zabili, vole. Jak to? To říkám, že je Tomášovou akce na záchranu. Ne, ne, jste hovno. Ale úplně hovno, ty vole. Wow, teď jsem úplně libově usekruku. Ale já na pláši kašlu, ty vole, tam nic není. Teď tam máme úkol, ty vole, když smážeš to debilní ičko, úkoly. Dvě srdce, potí to říct, že a ne v bezpečí. Dostaneš, ty vole, flašku. Taky to já tam nepotřebuju být, vole. Dostaneš, ty vole, mačetu kachnu, ty vole, a jdeme. A můžeme mačetu jít do toho města. Mačetu potřebuju náboje. Hovno do nám... města můžeme jít, až uděláme auto, dřív ne. No, ale tak splníme tohle, aby jsme do tohohle posraného místa už nikdy nemuseli, ne? No, to nevím, no. No a pak budeš mít náboje, hned to vyplejtváš a hovno z toho.
si je budu moc aspoň koupit. Jo, se ani netrefí určitě. No, víte, no. To koumák, ty vole, ten to hraje, ty vole. Se divili, vole, to trefuju jak svině. To hraje na... Ježiši, ty vole, já jsem místo, vole, sekání začal chlostat. Počkej, já mu tady něco hodím, uhni, vole, jdeš pryč. Taky mě to napadlo, tak dělej, ale. Nic to nedělá, hodil jsi to? Ty vole! Nic to nedělá, ty vole! Já myslel, že hodíš ty vole molotov, a ne deo bombu. Ne, deo vole. Tomu... To je dobrý, deo je fajn zbraň, vole. Ty jo, tady z toho zbyla úplně sračka, ne? Vidíš to? Já jsem u majáku, kluci. Já nevím jak vy, jo, kde lítáte, já jsem u majáku. My jdeme fetovat. My jdeme dát ty vole Jennifer ty. No, tak jí to dejte už, já tam za váma nejdu, ty ve, vy se vždycky někam ztratíte, vole. Ne, kouma vždycky zůstane postane. Ne, ty jsi nás otáh někam do lesa, ty vole, a pak řekneš, jdeme na soudnici, a všichni pryč, vole. Ty vole, ta navigace úplně mě žene do moře, ne, přitom je to tady ten bungalov. Já jako poctivý RPGčkář jdu splnit tady úkol. Nazdar, Jennifer. Ah, ne, ah, děkuju. Stejnak ty lidi na tom v téhle hře jsou samý feťáci, ty vole. A ty vole, tak budeš mít smůlu, kámo, koumáku. Je tady úprava těžká váha. No, k čemu to je? No úplně hustý předměr na pistoli, no ale tak nemáš, to je chyba. Měl jsi jít s náma, kámo. Těžká váha není na pistol, ale... Ta Jennifer. Já žádnou... To tady je Jennifer. Těžká váha, no. No jo, když někdo s náma nešel, machírky. Tak nás nemáš tady tahat po lese někde, ty vole, a pak se rozhodnout, že jdem dělat něco úplně jinýho. Ale hovno, když jsme museli nejdřív pokecat sám s tou. Jo, to s tamtou, jak jsme jí měli dát tu vodu, jo. No, tak vedle ní byla ta s tím medvídkem a ta její ségra. Tak mi to bude chybět, to nevadí. Takový škodolibý smích. To byl pěkně hnusný smích tohle, no. Tak pojď zmrz. On se ti to vymstí, až ti pak bude chybět nějaký IDčko nebo něco podobného. Jo, tím chci říct, že jsi něco našel, jako mě chceš sexuálně vydírat, jo. Ne, nechci tě vydírat vůbec. Hele, to, jedem dělat nějaký normální quest, vole, důležitý. Ty vole, no, zlatokop, ty vole, tam to se pak kouknem, ty vole, v tom je tam prej úplně mega bohatství v tom domku. Když se na to nejedete. Jo, 50 zlatých a jedno rozbitý Auschwitzový páčidlo, vole. Počkej, my teď jdeme doplně teda, budeme vylepšovat nejspíš ten. Pytle mu nejde ani odseknout ta debilní hlava. Už máš asi rozbitý, ne, ty vole? Nemám právě, můj jsou ti nějaký silnější ve třech. Tady nechal, tak je to auto do prdele, to máš zase určitě tady, jo. Už se tady nedá ani projet, vole, tady už je to nové ucpaný tak moc, ta silnice, že tu ani neprojedeš. Já jsem si ho nechal tady hezky odložený, ale chtěl bych, kdyby tady byli zombíci, by jsem si nedal zuřit. Ty vole, kolik jich tu je, jeden? Obhlídnu nejdřív jeden, dva, tři, čtyři, OK. Co ty, šéfe? Tak už stáváš, tak pojďte. Oh yeah. Tam mastím, ty vole, úplně. Ty vole, kurva! Za tebou, tak ne. Úplně to nevyšlo tak, jak jsem chtěl, ty vole, ale... Kurva, málo. To bylo lepší předtím, když tu byli, no, škoda. Tak jdeme, ty vole, zatím. Kurva. Vlez tam. Wolfíku, nelez sem, já tě vyzvednu, ať tě nepřejedu. Jdeš, šéfe? A máme ten hlavní úkol teda, jo? Jo, už bychom mohli dál postup. Ty vole, já vjel na ten míč, ne, úplně to bylo, když jsem narazil do betonu. Kurva, fix. Tady cesta nevede, vole. Vede na silnici. No, ale ta skála, to tady bylo v plánu, vole. Ale no tak, nebuď koumák. No to je fakt, ta skála byla fakt malinká, no. Takový kapku debílek. Ježišmane, já vás nenávidím, chlapci. Jo, my musíme vzít tamto auto nejdřív, jo. No, to by bylo asi nejlepší. Vylepšíme. A teď auto... Wow, ty vole, kdo to tu nechal? Nexice. No jasný, tím nás zabíjel, že jo. Ty vole, to si děláš kozu. No tak nic jdeme po svých. No zase, ty vole. Ale mám ohřej párek. Kubík! Cože, jaký kubík? Zombík, ty kubíku. Já slyšel kubík, ty vole. Jmenoval se Zombík.
říkali mu Kubík. Občas to byl Wolfík. Právě černul auto a jde poprvé jezdit. Už běžíme, Koumák tam vidíme, jak se otáčí vždycky ta šipka. Čeká to vlastně. Já stojím na místě celou dobu, ale čekám, až se rozhoupete trochu. No my splníme správně všechny úkoly, víš, my jsme poctiví chlapci a děvčata. Kde to je? Ty ten nahoře, jasný, Cinnamon, Simon, už tam běžím. No ale víš, že si nás mohl teleportovat tyvo jedním hlavním úkolem? To já jsem nechtěl, ale... Jo, ty jsi taková ta sviníčka. Jo. To nebylo na to čas, jako rozumíš? Ty vole, já ho slyším i tady dole, to je super. Já to nechápu, no. Prohledejte místo havárie, ty vole, to ještě není ono, Koumíku, ale... My se nejdřív musíme tyhle přeskupit, černý jestřáb a tak dále a... Půjde na hovno. My musíme ještě jít do té druhé volatý. Co? Jak se tomu nadává? Ta druhá ta? No, to město. No to ne město. Ještě... Nemáš ještě tu druhou základnu, vole. To je ten maják, ale ten už máme hodně hotovej, víš? Jo, aha, tak to tak nastupujte, holky a děvčata. Počkej, tak co, černý jestřáb, aha. Ty, on skočí dolů, to je zoufalec. Počkej, já se musím ještě opravit věci, vole. Jinak já jsem úplně vyřízený z toho. Úplně takovej kapinku dežu. Přežil jsi to, když jsi to skočil? To víš, že jsem to přežil. Takže jsi chcípnul. Ne, přežil, ale tady... A proč jsi skákal, ty vole, tam nic? Tady je to, ta lutovací bedna, jak jsem vyšel, otevříte si. To je starší autem, tam jsme během sekundy, ty vole. No, skokem seš tam taky hned. No nejsi, koukni se jaká teď. Skočíš a seš u ní. Skočíš a seš u ní, ve. No to jo, ale musíme za tím černým jestřábem, víš? No na to já skáč. Už tam jsi? No je, dělej. Tady někdo... No dobrý, no, zas to odřel, tyjo. Zas ten Koumák tam nechal. Já tam zase nedojedem, vole, určitě, vole. No. Nej s tím Dylanem, vole, za volantem, vole. Ale ho, ty vole, dávejte si ty... To si děláte, kozy, co jste to tady udělali. Odparkujte to, dobrá vás. Třebuji něco, čím mi budu brát, vole, trochu. A do něj třikrát říznu a jemu to nevíme ani půlku života. Oni pak začnou být hodně silný, ty zombíci, no. No, když mají zbraň od 11. levelu. No, asi tak, no. Hele, tak dáme závody, každý máme auto. Uhni. Nech mě bejt. Kurva, já se nemocečím. Tyhle ten... Jste buzíci. Vyděláčci, jo, dva. Ty vole. Hej, mě to netáhne, já mám nějaký slabší. Já mám na plyn, ty vole. Ale nikdo nevíte, kam je ta spůj, ty vole. Já vím, vole. Já musíš tou cestu... Ne, jedeš blbě, ale Jedu dobře. Ne, je to tadyhle dole, víš? A autobus. No, protože to jedeš blbě. To je tadyhle okolo toho bungeru. Ty kraténe, vole, vítej. Tak co mám za úkol do píči? No já nevím, ale jde podle GPSky, vole. Ten černý jestřáb... Tomášovi se vždycky nedá věřit, vole. Ten černý jestřáb se střelen, to je, ty vole. Co tady děláš, ty debile? Jeď rovně tamhle, na maják máme jet, vole. Já už to úplně přesně vím, kam se má jet, vole. Co tady vyvádíš, já jdu na maják. Kurva, mě to nejde. Oooo. Vážně jsou teď silnější. Tak já do pěšky. Jo, kdybyste mě už jí poslouchali, tak už tu jste. Jo. A proto to říkáš jako buzík? Ano, to je takový ten posměšný, víš co, ty buzíčci, jak si vždycky vysměl. Co v tom nějak vyznáš, vole, poslouchaj. Ty vole, tady je bunga. Zase nám uzná, vole. Hej, to smrdí. Jo. Jo, a oni se nám... že já půjdu 200 metrů pěšky, jo. Ne, nejdu. Hele, Vondra. Tady slámají Vondra, ale. Čo, Vondro? Vondra, jak přišel, ne, na mrknout na návštěvu jenom. Vypnu Darkseid, vole, a už je tady, vole. To je vždycky zapne Darkseid.
Dark side. Ty vole, jak čumí, ne? What the fuck? Pokud... Děláš prdel, ne? Jo, jo, tam jsou ty vybuchující, ne? Jo, jo, to bude prdel. Ah, ty bude nejračku. Jak je v tom tílku napresovanej, jo. Čumáně, jo. Dívne, opouchnu. To teď tu budu zase sám, ale jelikož jste kreténi a byli jste dal... No jasný. Aaaa, ah, nejste. Ale podívej, takhle se to dělá. What the fuck? Já jsem myslel, že jde tím výkopem odhodit. No, nejde, no. Takže já teďka budu muset používat házení, vole, no. Na tady ty zmrdy. Já budu muset používat nevím co, ty vole, odstravat. Něco si, vole. No, ty nemáš náboje, ty čupko. No, já jsem úplně v prdeli. Ale ono je jedno, i kdyby měl náboje, když bude mít slabou bouchačku. No, aspoň bych nemusel chodit až k ním, víš co, vole, takhle já tak jsem tak si dej zuřivost. Tady ten týpek to bude mít, Nikolaj, to je Rusák, ty máš vždycky M16. Mal, no, má Kalašinkova. No, tak? No, ale ne pro mě, jo. To tebe ne. Koukni do té kokoptéry, tam jsou ty. To vás nemůžu, to je o 20. úrovně, ty vole. Tady jo, no. Hořím. Hoř, děvko. Hoř, děvko, hoř, plápolej. Dostane ten Nikola... Vzali jste si ty věci z toho kokoptéry? Tam nic není, že jo? Tady budou, v tom bungru jsou už, ty vole. No, tak bungr a kokoptéra, to je něco jinýho, ty kreténe. Vy jste zvímavý. To je to samý, vole. Oh. Ty vole, já ji zase nemám. Já ji zase nemám. Já mám, Wolfuje má! Ale Wolfík. Proč já miluji, jak to vždycky použijete oba a pak úplně čumíte jak dementi. Ježišmarja, vy jste ho tam nechali. No, mám si běžet za náma, debil. No dobrý, kdo... Jaký vůl tam hodil ten molotov? Schoz, debil. No ale dobrý, kluci. Ty vole, proč... Ještě jednou, jdem. Nazdar, Nikolaj. A doufám, že mám furt to, ty vole. Nemáš už uřivost, to už došlo. Proto, pojďte sem, musíme to odkliknout, ty vole, jinak to nejde. Ty vole, on zase útek, Wolf! Pane bože! Já jsem tady dole, já nemám. A máš tam v tom kruhu, ty! Máš tím Bčko, B, jako blbe. Tomáš, nebo blbec, to je stejný. Já už tady dávno musel, tak drž ho, ty svině. Hlavně neházejte ten molotov, chlupáčové. Jo, mám ještě jeden, tak dáme. dáme party, jo. Obnovila se vám ta zuřivost? Ne. Ne, vlastně ne. Ne, tak nic, no. Ne! Pojď tam, molo to výborně. Důfám, že stůjte tady nahoře, skočí, stůjte důfám, tady na... Důfám, že to skočí, debil. Stůjte tady, braňte mu! To řve koumák nebo ty zombíce? Jo, asi koumák. Já ne, vole. No, ještě mě kouslo, svině. Já potřebuji nějakou zbraň, vole, do ruky. Já myslel, že nemohli chcípnout ty, vole. Tyhle ty spolubojovníci. A jo, můžou, vole. Ty asi dám úplně molotov do ruky za to, ty. Myslíš, že za náma půjde, nebo tam bude čumě tak čurák? Zavolej ho. To druhý na čem. Tak jo. Ježišmarja. Nikolaj. Jak se řekne ruský pocen? Gavariš pa rusky. Ne, to je, rozumíš no, po rusky. No, on gavari, ale... Ale ty moc ne. No však já si s ním chci pogavari. Ale nemáme nejdřív, počkej. Už mi to ukazuje tudy. Já vám tudy nechci. No, jo, to taky ukazuje tyhle. Na druhou stranu. A ne, to jsou keci, ten GPSka funguje jako koumákovi péru, tyhle. Na křivu. No, to bys koukal, vole. Zabije, už jsem já jsem mu musel říct, on mi musel říct zabije, tyhle, to je dobrý. Musíme se na to bunguru vyjebanýho. Jako, hodláte ho chránit, jo? Ne, se mnou na čuráka, když nejde se mnou, tak... Ale teď už jde, tyhle, nemůžete jít bez něj. No, já můžu všechno. Pane bože. Boha jeho. Boha jeho moha. Za to vás upálím. Hlavně, že už jste v bunkru, tyhle. Tam lootujete, co vy šmejdi? Já bych to tady odřel, tyhle. Serem na tebe. Jo, já našel hnědou lepku, pánové. Tak. Ta se dává na ten podstavec.
Jo jo, jenže musím najít měry podstavec. Já vím, kde je zelená. Kde jsi ji našel, ukaž mi to pak. No jediný Wolfík inteligent přišel, tyhle. Pojď ti čuráku! Ježi, takže tam nahoru vykopu, ty vole. Dořval hrozně, vole. No, už to tam dokopej do prdele. Hele, kde byla ta lebka? Dole, skovaná. Nepovím. Já vím, kde je zelená, ty vole, ta je u tamtou bunkeru. Wow, já tě vatuj stream vidím tady dole, ty. Kde to bylo? Tam dole, skovaná. Ty musíš zalít s tím kanálem dolů. Jakým kanálem? Hele, osobní ID tady je. Máte? Jo, máme, ale dělal jsem, že to, že ne. A doufal jsem, že si nevšiml. Wolfe, tady ID. Sarun, ID. A tadyhle tudy dolů se jde pro tu lebku, ale myslím, že tam nebude další, jakože tady byla jenom prostě jedna. Ne, ne. Tam jich musí být víc. Tady jsou mrtvoly, jo, z těch jsem to sebral. Aha, no, tak nic, no. A to stačí, když to upravíš jenom ty, my to pak dostaneme taky, myslím. No, nemůžeme jít ještě níž, jo. Fakt, jo. Ne, to tě jo. Zpátky nahoru tě to hodí. Aha, to je to. Co tady děláš? Já nevím, kde jsem se tady vzal. What the fuck, co to kurva je, tohleto? Tady se normálně leze furt okola, že jo? Ne. Ne. Mačeta, super, dík. Okej. Okay. Bezva, mačeta. A vylepšit. Jestli ji nechcete, tak já si vezmu. Ne, já si jdu okamžitě vylepšit. Jestli ne. To ani musím říct opravit, jelikož je zničené. Vůj, to je zničené jak svině. Svině. Třikrát. Ty svině. Samá svině. Počkej, ještě ji vylepším svině. Vylepši se svině. Vylepši se svině. A hotovo. Já mám molotov. Wow. Ty se máš teda. Já si jdu udělat molotov, aby se mi tam ten alkáč nevypil. Ty jenom jeden, jo, to jsou čupky. No hoď, vole. Tak co, dáš nám ještě nějaký úkol, nebo jak, ty vole? Aha, jenom si to... Ty čupko, aaa! Já nám hovno, vole, hajzlu, už víc nedám. Chtěl jsi hodet? Cože? Ježiš, to je vůl, to je vůl, ten Tomáš, ty vole, lidi, ty vole, to že je to je vůl, a ty vole, hej, to je pořádnej, vole. Já jsem... Dejte subscribe, vole, srta na něj. Jak je to možný? Na tady toho člověka už nikdy nekoukejte, tyhle, to je debil, on umí hrát, ne. Ne, on je govnu. Vy jste buzíte. Pojďte sem do kruhu. Jdu nikam seru na to. Vidíte, už je tam od té restaurace, takže teď vylepšíme jenom to vozidlo a toho potom teda někdy. Loni. Loni zítra, pozítří. Ano. Let's do it! Můžu držet hubu? Můžu ho zapálit už teď? Ostatní čekají na vás. Zase se na někoho čekal. Kouma, proč jsme tady? Pičo, to teleport. Co to bylo, kurva? To jsem já zařídil, tam na zdi byla mapa, že? No ale neměli jsme pokecat s Nikolajem? Měli, teď no. To byl on, ty už jsi s ním kecal teď celou dobu. Ty jsi zlej na mě. Půs utrpení. Uprava šok. Jo, to chci. Já si jdu já elektrickou mačetu. Ne. Já si udělám bleda hovno. Já mám všechno vohnivý, já jsem úplně tady Tato to je taky achievement, když si vylepšíte hodně zbraní, pokud na to máte jako já, ale chápu, že nemáte. Stává no, se to i v lepší. Přijde mi to zbytečný. Wolfe, ty čuně. A čekám na query furt. Non-stop. Hustý, ty vole, to jsem vždycky chtěl, ty vole. Nejlepší věc. Elektrická mačeta. Ještě jednou mě přejedeš, vole, a říkám ti, seberu ti papíry, vole. No okay, tak, tak já jdu najít nějaký, vole, ty, abych se dohýloval, vole. Tady jsou, vole, tam máš jednu a tam máš druhou. Ten vůl mě zase sejmul. Tady máš, vole, hej. Tady jsou, hej, vole, pojďte si to jenom odkliknout, ať se vám to uloží, fekálové. Tady ksi na Mojinovi. Máš mě B-čka, vy B-čka. B-čku. Fekal, jo, ne to bude. Nic nejde. To vačka, nejde to no. Krtén. Tak se vám to neuloží. Jediný zase na koho se čeká, kde je ta brzda, je tady Wolf, no.
Ne. Uhni ty píčo, tak mě odstrčil zmrt, ty vole. Já jsem koukal. Je to velký silný nákladňák, ale musíme z něho vyrobit tank. No já z něj vyrobím leda hovnou. To je ano. Musíme ho posílit a učinit. Ano, jasný. A pak všichni odjedeme úplně do města. To je, tam bude zombíku, tam to bude na zuřivosti. No, ty vole, škoda, že dlouho asi nic nebudu, vole. OK. Tak to je všechno. Tak, to je všechno. Tomáš smrdí, ole, ole, ole. A jdeme domů. Jdeme domů. Ahoj. Saru na vás, Saru. Čau, Sayomone. Sayomone. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.